Tak přátelé, já vás zdravím u dalšího videa a dnes si představíme od Echa multifunkční stroj, přístroj, víceméně na cokoliv. Je to pas 2620 Esko. Tak, dáme si se nechal ten nožík. Si to napřed teda rozděláme. Počkejte, to jde. Stavec pilon. Máme záručáky, návod ostruze, sudí a zatím sem. Takže tady mám stavec pila a ještě se ten na kombi klíč, zásledka a háček. Tak. Tady máme pilu. Vyvětovací držka na olej. Tak. Kolikátko je to lišta? 25 cm, 10 palců. Se roztomili. Tak, to si necháme teda za tím bokem. Se dohrabeme k těm dalším strojům. Tak, tady bude taky nástavec, to bude... pásky. Bude nástavec pod ostřih. Ten je vyklopnej. To zabrat. Takže s úhlem. Jo? Mm-hmm. Tlaková maznice se dívám. Zaslepka už na tom je. Takže to si necháme, co tady máme dál. Převodovka vypadá hodně bytelně. Takže taky háček. Desítka, osmička, klíč, torx, záslepka a poprch přes rameno. Vidíme? Jo? No, tak. Jdeme k tomu nejhlavnějšímu. To je samotný motorek. Tak. Kde jsem měl tady? Se jedná o profesionální sestavu. Je to X-class série. Takže co tady máme? Tady máme rukojeť, popruh, základní, zase torx, kombi klíč. Zabíráš? Motor z profesionálního křemrezu, případně jednoučelový stroj, plotový nůžky, nebo ta vyvětovací pila, ale tady je to vlastně rozdělený, nakombinovaný. Ačkej, já to tady položím, ať to můžeš zabrat.
To je multifunkční. No, co tam jde dát vlastně? Je tam vlastně prodlužovací nástavec o nějaký metr, pak tam je další nástavec zarovnávač trávníku, potom je tam nástavec vyžínací, normálně strunová hlava, pilový nástavec, to jsme tady rozbalili, potom je tam rotavátor, potom je tam vlastně ten rotavátor nástavec, nebo kultivátor, a ten plotostřih otočný. No. Jinak technický údaje zase samozřejmě, já se budu pokusím to tam nějak zase vložit do videa, jestli mi to půjde. Jo, ta délka vlastně samotného tady tohoto stroje je tam nějaký metr. Ty plotové nůžky mají 1,63 m, zhruba 1,64 m. A pilový nástavec tam je 1,20 m. Rotavátor je nějakých 90 cm. A vyžinač má 81-82 cm a ten zarovnávač má nějakých 78-79 cm. A ten samotný nástavec, kdyby vám to nestačilo třeba na ten plotostřih nebo na tu vyvětvovací pilu, tak je tam metr. Ale já to hodím do toho. Jinak to má 1 kW, 1,4 koně, jo, váha je tam nějakých 4,8 kg a motor je 25,4 kubíku. Jak jsem říkal, profi motor X-ko. Dobře, takže jdeme si to nějak sestavit, no a určitě bychom si to mohli i předvíst, že? No, takže za chvilku, čau. Mám nasazený ten plotostřihový nástavec. Vidíte vlastně, že můžete, a to potom ukážu asi venku, to bude nejlepší, že tady jako tak obchodit, co naděláme. No. V podstatě můžu jít vlastně do pravého úhlu, můžu stříhat vrch živého plotu, můžu si nastavit prostě do různých poloh podle úhlu sečení, postoje. Vlastně jdu do rovné polohy, že vlastně dělám nějaký nižší živý plot, tak prostě jenom jedu. Ale to si ukážeme venku. Jenom ještě prosím tě, tady jenom tak, když už to mám nasazený, tak tady je tlaková maznice na mazání uhlového převodu. Tady. A potom tady ještě, já to přetočím. Tady. Jo, jde to vidět? Jo. Samozřejmě kontrolovat, mazat. Kdo namaže, nejede. Tak, sundáme si tady ten. Já prosím. Tady to je vlastně na zajištění. Tady vidíte risku. Povolíte, já už to mám předchystaný, a tady je čudlík zajišťovací. Vidíš, tady je jenom jeden na to zajištění. Auto pilou se to na nastavce, já to položím, tady si taky nasadíme. Jsou tři. Jinak je to čtyřhrán, samozřejmě mazat taky. Do toho a... Ještě jsem chtěl ukázat ten háček, jak je to na zavěšení do dílny. Aby se vám to neválelo, když si můžete zvolit. Jo, zabíráš to? Aby to bylo vidět. Tak třeba tak to dáme. Jo, to je teď nepodstatný. A krásně to zatěsníte. A šup, můžete si to postavit někde do dílny. Ať vám to nezalazí na zemi, nekopete do toho. Tak, zase vydělám. Nasilujeme si to, což vlastně de facto, pojď za mnou, si můžete dát do těch tří poloh zase podle úhlu řezání, jo. Aby to vlastně sedělo tady s tím zajišťovacím kolíkem, co jsem ukazoval vlastně u toho plotostřihu. Jo. Takže máte tři dírky. Jinak to máte samozřejmě vodorovně i svisle. Tak pozor, tě nepřeříznu, že si to dáme třeba s
klasicky. Anton. Musím, je to blbě, já nechci, ať mě to spadne. Tak, zajištěno. A dotáhnu si to tou křídlovou matici. Jo, tak. Samozřejmě tady dávám motorový nebo převodový olej čistý, žádný věty. Motorový olej nebo převodový olej, že potom tam jsou ty špony, to působí jako abrazivo, zničíte si hleti, lištu, řetěz. A rostlinnému oleju bych se taky vyhnul. Tak, dobrá tedy. Takže zkusíme si to venku, nalijeme to, nastartujeme, co to udělá a za dvě minutky jsem u vás. Jo? Tak, první start. Nalitou nádržku máme, takže si napumpujeme, až se nám tam objeví benzín. Tak 5x, 8x, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, klapka sítiče, šup navrhoru, ačka plynu. Dáme klapku sítiče dolů. Stopnout, já jenom přehodím na ten potlstřih, zase ukážu, jako prostě, jak by se mohlo, nemuselo s tím stříhat, už jsem úplně zmílený a uvidíme, jestli zítra jsme se mohli dostat na živej plot. Dobře, tak jdem si přehodit. Tak máme vyměněný za ten potlstřih. Nakopnem, je teplý. Okay.
narovnám. Máme stupino, že? Dáme to opravdu multifunkční zařízení. Pokusím se zítra něco natočit, jestli nám mají počasí dovolit, protože dneska je velký dusno, snad hrozou i kroupy. Jo, kdybychom se teda náhodou neviděli, jo. Tak já bych to nějak zkusil to video vložit nebo to, tak se teda budu s váma asi loučit. Jo, neberte mě, že nejsem v pracovním oblečení, jo, je fakt strašný dusno. Jo. A když mám tady křusky a jenom bermudy a to, jo, není to pracovní oděv. Takže u dalšího videa se budu těšit, no a samozřejmě klasika, že Japonec nakonec. Dar.